Systém funguje. Blbej for, máš na sobě kopačky. Přestaňte, přestaňte! Akorát neudělám žádnou chybu. Jenže už si ji udělal. Ve skutečnosti Shakespeare řekl, dobře by bylo odbít si to rychle. Ano, určitě máš nesmrtelného barda nastudovaného u paní učitelky Hooverové. Macbeth, první dějství. Najdu! Dělej Wikipedie, načítej se ty bestie! Jejda. Drží věky, drahá. Vydrží chvíli. Hned vybitá. Jednu baterii, prosím. Ta je za 50 centů nebo zdarma, když si koupíte TV Box za $200 plus 2letou smlouvu. Beru. Hehehe, troubo. Pane, váš TV Box. Mí cože? Jo, ale mezi 4 očima stejně ho nesnáším. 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 A kašlu na tyhle pámbíčkáře. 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 Homere, tvé chování je ohavné. Havné. Zastavte tu kremaci! Hele, co tu tak krásně voní. Udiových beďarů! Vychutný. Máš 80 let na to, aby si zvykl, otče. Já dávám 2 srdce. Trekáry! 3 piky. Ten vtip není k smíchu a nabídka je nízká. Tvrdí. Abrakadabra, vymaž paměť. Ježiš, to nejsem já. Je. Fuj. Do háje. Hlavně je, že ten driák je absolutní vymejvač. Ne, každopádně máš nade mnou převahu, jau! Au! Uvidíme, jak si poradíš s 20letým Homerem. Co po mně teda chceš? Prachy, trávu? Au! Já ti dám mlátit mý včerejší já! Ach bože, já neumřel! Holmí, tohle je tvá oslava. To je skvělý. Musím být první natvrdlej manžel, který omylem zaslech, jak mu plánujou narozky s překvápkem a přitom myslel, že mu zahajbá žena. Kroužek středoškoláků, který dělají, že je to baví. Tak krásná noc, a jméno té dívky neznal. Však teď už bych se jí nikdy nevzdal. Krásná dívka, krásná noc. Paměťová bublina a vy. Díky této bublině se podíváte do své minulosti. Ta bublina voní novotou. Nikdo nebude Billymu krást snídaní. První ligu. Máte tu připojení k internetu? Jasňačka, zavináči, 10 babek. Dej si do trumpety. Ze Springfieldu se vám... Kdo by to tak mohl být? Rodina především. Pryč se střední třídou. Seber se a uteč! Teroristi vyhrají, teroristi... Vlastního kandidáta, ale toho nejsměšnějšího. Třeba Denise Kusyniče? Tak hele, já jsem tady. Pardon. Ne, ten kandidát musí být tak směšný, až to bolí. Šerif Igum. Ne, ale přihozívá. George Washington a Abraham Lincoln se musí
Ralfe, obě strany ti nabízejí nominaci. Pro koho si? Do toho, Ralfíku, zvou tě do 2 stran. Jedna má oslíka a druhá slona. Koho máš radši? Elma, který mi nebude kousat autíčka a zářivější budoucnost pro Ameriku. Jsem Ralf Wiggum a nezlobil jsem. Ralf Wiggum, vyšťourej si vítěze. Kop. Šťastnější. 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 Homre, chcem ho od Bernce odlákat. Jo, pardon, zdechni se a hezky s kankánem. Uješ prachy na drogy? To se tě netýká, jen mě nech u sebe pracovat. Tak mládeži, konec, končíme. Co blbne? Au. Už ti běží pauza na oběd. Ale Kež bys nějak přispěl do debaty. hele, celý den dřu, abych ti zacvakal školu. Tak teď mě nech v klidu tankovat a radši mi namaž popáleniny od laseru. Netušila jsem, že laser může popálit. Když na tebe ty fakani vypálej všichni najednou, tak je to raz, dva. Tak jo, já si beru desky, ty si vezmeš CDčka, já si vezmu psací stroj, ty počítač, já si nechám akcie Enronu, ty Microsoftu, tak a... Kdo si nechá chobotničku? Titul mi nedali jen proto, že vedoucí katedry je idiot. No to vy mě takhle pomlouváte? Omlouvám se, pane profesore. Nemáte ještě ani velký doktorát. Běžte se zahrabat. Au. Co, jak to dopadlo? Byli jste pak zase spolu? Jasně, ten profa nás nemohl rozdělit. Leda, že by byl na té pláži o něco milejší. Díky tomu profesorovi jsem přeci jen něco zjistila. Mámi, netušila jsem, že máš vysokou. Jo, postřední tě přece táta obšťastnil zázrakem v podobě mě. Ale no tak, a rodiče přece můžou mít svá tajemství. Jako třeba kdo je jejich mazánek. Je to Líza. Tak jo. Ty troubo, mohl jsi mít všecko, co jsi zamanul, seš spolumajitel. Přijedu na Vánoce. Au. Tím to asi skončilo, že? To si jen myslíš. Au. Vypravějte nám taky. Ale A teď upalujte domů a já jdu s váma. Tady to není žádná sláva, ale furt lepší než makat u Disneyho. Krásnej svátek zamilovaných a radši držte zobák. Co je na ní romantického? Čusbus! Že budem 2 hodiny bez našich ratolestí, jako tehdy, když jsme je ztratili v obchoďáku. Byly to ty nejhezčí Vánoce. Tunel lásky. Nikdo ne. Teda vy jste ale idioti. Taková blbost. Debilita. Tak jo, to by šlo. Dobrá, takže... Vidíte? V mimoškolních aktivitách, aby ses dostal na univerzitu. Na toho Simpsona už něco najdu. Máte mý slovo práskače. Pozor, už jde. Tohle nebude lehké, ale dělej, že jsem blbec. Mladý muži, nalepím se na tebe jako čítatel na jmenovatele. Tě mohla interesovat, ale uslyšíš ji nerad. Protože máte hrozný přízvuk? Ulochnesky, protože budeš zdrblej. Skinner na tebe nasadil blízkýho člověka, Chrisu. Kdo je to? To nevím, ale Skinner s ním má teď sraz. Hele, to je americká šprtka. Šprtka? Měla by šprtka čokoládu, co? Měla by jí šprtka? Jseš jako kolovrátek. Čokoláda je nuda. Já bych si možná kousek dal, víš, jen abych věděl, jaká to je nuda. Neboj, za pár hodin ho pustíme ven. Jejda, Mane, tu kadibutku seslala sama budoucnost. Počkat, já jsem tady. Zmlkni, robotrůne. Tak, Vili?
Vy jste při Skinnerovi? Dal mi něco, co ty mi nikdy dát nemůžeš. Diplom, že jsem dodělal základku. Marte, pošleme tě do nejhoršího nápravného zařízení, jaké existuje. A to vše díky Martin Princ měl mnoho různých přezdívek. Martin Simperlín, Martin Princezna, Smradin Princ, Martin Lišprdelka Šplhava. Tu jsem udal já. Martin byl zakřiknutý nemluvný hoch, jenž už nesplní svůj úmysl dospět v nemilovaného podivína. Co je novýho? Jak novýho? Nic není novýho. Jo, vůbec žádný novinky. Až na Martina. Je mrtvej. Idioté! No, já určitě ne čipsy se salsou z tohohle kufříku. Co se děje? Dopadl jsem na ostrůvek Temného jezera. Strávil jsem hodinu stavěním únikového voru a 3 dny výrobou této prosté suknice. Šťavnatá jako rajče. Rajčinová paprika? Párky v rohlíku, kupte si párek v rohlíku. Jeden, prosím. Rajčinové papriky pěkně chlazené, křupavé a bez chuti. 3, prosím. Svaly vážej víc než tuk. Homre, vaše tělo je jen samý tuk. Homie, ty jsi při té dietě podváděl? Cože? Tak tohle to mi nestojí ani za oční kontakt. A my moc dobře víme, kdo je na vině. Někdo. Chlapec očividně spadl náhodou. Co? Propadl tam tím větvovým a pravděpodobně ho sežrala tato puma, která dosud vyvrhuje zbytky chlapcova oděvu. Tragédie.